Takže ahoj, já tě vítám u nového videa. V dnešním videu si ukážeme úklid klece. Toto je přímo klec Fiona. Ukazovali jsme si úklid bednový klece, tak využiju toho, že potřebuji vyčistit andulky a ukážem si, jak jedním ze způsobů uklízet tuhle klec. Takže v první řadě určitě sundám vaničky, ať se mi to tady nikde nevysype, nerozlije. Někam se odložíte, kdo má myčku, může je dát do myčky. Já je tam pak půjdu taky dát. Takže mám sundaný vaničky. V druhé řadě vyndáme andulky, které se tam zůstaly, protože jsou někteří tak povýšený, že prostě jsou zvyklí, že je budu nosit i z klece. Tak, no, teď chci ukázat, že prostě chce být v kleci. Že máme vyndaný andulky, máme vyndaný vaničky a můžeme se pustit do úklidu jako takovýho. Ještě než se pustíme do úklidu, řekneme si, jak zhruba ten úklid probíhá. Jsou tři fáze úklidu. Za mě je důležitý úklid každodenní okolo klece. Takže tady ty místa, ty plasty, tohle je klec Fiona, ať je to klec jakákoliv. Máte někde jejich strom, nějaký hračky, tak tam padají bobky, takže každý den uklízet ty místa, kam oni sedávají, kde tam ty bobky padají. Když to vymyslíte, tak aby to padalo do klece, superová věc, jako to mám tady třeba já. Ale i tak, prostě tady jsou ty plasty a ty bývají pokaděný od andulek, takže to otírám každý den. To samé, kdyby něco spadlo na zem. Máme tady robotický vysavač, ten vysává průběhu dne, takže tady není bordel. Superová věc, určitě si pořiďte. Takže otírání každý den otřeme okolo klece, protože stará strava, starý bobky by u andulek mohly způsobit různé nemoce. Takže za mě utírat každý den, až andulky zavřete, otřít místa, kde jsou bobky, kde to prostě vidíte. To bude takový ten průběžný úklid. Pak je takový ten úklid, co si ukážeme dneska, že tu klec umeju, vytřu, co bude potřeba, kde uvidím, že jsou bobky. Ale pak je třetí fáze a to je ten hlavní úklid a to je třeba, že jednou měsíčně celou tu klec fakt vezmu a dám jí do vany, celou jí vysprchuju horkou vodou, vystříkám dezinfekcí, třeba F10, Biokill, od kterých jsou různý dezinfekce nebo klasickým octem, já mám tady třeba vodu s octem a kompletně jí celou umeju. Samozřejmě, kdo by neměl možnost, je má velkou klec, voliéru, tohle, tak bude dělat to, co budu dělat teďka já za chviličku. Takže v první řadě, jo, ještě než se pustím do té klasického úklidu takového, co je běžné, že to člověk vytře, uklidí, dá novou podestýlku. A kdybyste dělali ten hlavní, nezapomeňte sundat veškerý bloky brusný, ať to jsou ty gritový nebo prostě jodový, to všechno se rozpadne vodou. Takže všechno sundat, nechat tam jenom bydílka, sépilky samozřejmě taky sundat, bydílka, hračky, to můžete všechno namočit, pokud na tom není třeba tady takový lávový kámen. Jako je to tady u té hračky, ten lávový kámen. Takže to taky sundat, to nenamočit. A to samý ty všechny bloky. Ale jelikož já nebudu tuhle klec teďka brát celou, bylo by to zdlouhavý, budu utírat jenom tam, kde budou bobky, tak se to teďka nebudu vyndávat. Budeme potřebovat určitě nějaký kýbl s vodou. Tady máme nějaký koš, kam budeme házet odpad. A novou podestýlku, já používám papírové utěrky, protože oni na dno stejně nechodějí a vidím, můžu sledovat průběžně i trus u těch andulek, jak vypadá, jestli je v pořádku. Budeme potřebovat taky samozřejmě nějaký hadr na vytření, že jo, tak já ho tam rovnou hodím. A první co, odstraníme starou stravu. Tím je myšleno třeba, máme klásky prosa, ty andulky to se zobaly, takže to vyhodím. Speciální ty kleštičky ovoce jsem jim včera dával. Večer, že mají ovoce, zeleninu, tady ty speciální kleštičky, už jsme se bavili, místí se do mříží a zacvakávají se. Takže určitě je super pořídit, je to označky Trixie. Teď koukám, že už je to špinavý, takže to hodím taky umejt. Sundám to všude, mají tady zbytek vrby. Zbytek vrby koukám, takže vyhodím. Zkrátka všechno, co v té kleci nemá být a je tam navíc, tak to vyhodíme všechno.
Tady ty klásky jsou docela dobrý, ještě schováme. Nejméně pro venkovní ptactvo, ať to neplejtváme. A můžeme se pustit, ještě sundáme třeba misky. Nějaký další speciální misky, tady, ta, tady je s gritem, vysypu, dáme jim novou, máme hodně velkou zásobu, opět si to tady schovám. A bloky teda nechám, teďka to nebudu celý namáčet, vyndám všechny hračky, nebo aspoň ty, které jsou znečištěný, můžu je namočit do toho kýble, dáme tam i tady ty míčky, protože často do nich bouchají zobákama, mohly by být taky znečištěný. Ježiš, tak já vám to vyhazuju, to je dobrý teda. A sundám všechny veškeré hračky. Nebudu sundávat teďka ty sisalový, ale teda nebudu je namáčet, ale je lepší samozřejmě je namočit, ale já tím, že oni to nepokadili, až teda tady na pár, tady nakonec, už mi z toho obarají karabinky, tak já to nebudu namáčet, protože ono, jak se to namočí, tak to pak kape a já nechci, aby měli tu podestýlku hnedka to. Samozřejmě je lepší to vždycky namočit, ale já vidím, že trus je jenom tady, dole a není ho tam nějak extra, takže to jenom otřu to hadrem, mokrým, teplá voda, co nejteplejší a otřu to. Tak je to čistý, to dám zatím na stranu. Zbytek hraček, jako jsou houpačky, prolejzačky, samozřejmě když jsou ze dřeva, když by byly z nějakého jiného materiálu, jako barvený dřevo, většinou je barvený nějakou potravinářskou barvou, takže většinou to nenamáčet, protože by to mohlo pustit. Ale takhle suprově tyhle ty houpačky, taky mi na ní dost lidi píšou, je to od JK Animals značky. Tady ty suprový houpačky, andulky je mají rádi. Za mě je tohle dřevo šípek, protože to má ty výstupky, ale hladký. A andulky, jak můžete vidět, už to rádi okusujou a hlavně je to přírodní, takže jim to trénuje nožičky, zobák a ozobí. Ale vy tady koukáte na mě jak v kině, místo abyste mi pomohli. Ty vole, Vicky, ty jsi z toho spadl. Ty děláš, jak kdyby jsi tady makal. Jak kdyby jsi tady udělal osmičku, že to s tebou takhle švihlo. Pojď. Místo, abys mi pomohl, tak tady akorát budete všichni čumět a ještě vás tady budu zachraňovat. Snad nemyslíte vážně. Je suprový, když čistíme klec, sundat veškeré věci navíc. Já jim tady nechám ty bydílka. Tohle bydílko umístím trošku vejš, takže si ho rovnou sundám a umyju. Andulky mají rádi změnu, samozřejmě ne starší andulky, když už budete něco 8-letou, 9-letou, tak jí to nechávat ten stereotyp, ale pokud máte mladou andulku, těch 8 let, můžete tu klec po každý čištění předělávat, dát jinak bydílka, dát jinak hračky, prolejzačky a tak dále a tak dále. Tady si ukážu teďka třeba ten jeden brusný blok, který nesmíte namočit, takže kdybyste teďka tu klec brali a dávali do sprchy, tyhle dvě chci určitě sundat. Já je sundal z toho důvodu, že budu umisťovat jinak vidílka, jak jsem zmínil, andulky mají rádi změny. Tady ty dvě tady nechám, protože oni mají tady vlastně, jim to otevřu a oni si tady vylezou, tady mají jedno vidílko, tady druhý, aby se jim líp lezlo domů a líp samozřejmě dovnitř. Takže mají takhle to tady vyřešený, ještě aby to tady lícovalo, tak uděláme na stejně stranu. Tady ty bydílka jsou suprový, protože je trénují nožičky, svalstvo, brousí se jim o to drápky, řešili jsme, jak to umístit, dá se umístit obou straně, ale za mě je lepší mít hladkou stranu nahoru, protože si o tu drsnější brousej. Takže já to tady mám vpředu, jako takovej, můžete udělat buď to z klece zvířek padací most, že zavěsíte řetízkem, zavěsíte řetízkem a uděláte takhle, anebo to tady prostě nechám vyset a vím, že ty andulky přistanou na bydílku, sem si vlezou a jsou na bydílku vevnitř. Takže tady ty dvě bydílka nebudu řešit. Sundám ještě tady to, protože jim to budu přemysťovat jinak, jak jsem zmínil. Mají rádi směny z kontrolu. Tohle jsou jutový kruhy. Bobky mají jenom tady. Jsou čistotní. Výjimečně. A ještě tady bývají dole. No,
No, to opadává samo. Jak je to u sklí, jak to opadává samo, samozřejmě nesmí mít průjem. Pak je to lepší teda vzít do sprchy a pod horkou vodu nechat to usnout. Ještě jim tady vezmu jednu houpačku, namočím jim to. Pak mám tady žebříčky, takže to taky ještě pak využiju. Si tady dám na stranu. Ještě jsem vyráběl takovouhle houpačku, tak to možná taky jim tam dám, ať toho využijou, když už se s tím dělám. No, otřu ty hračky. Jo, ještě jsem tamhle nasundal tu věc. Tam hryžeš. Jo, dobrý. Přehryzáváš si pod sebou bydílko. V pořádku. Chytrá andulka. Sebevrah. Tak, teď mám vyklizenou klec kompletně. No, nemám vlastně. Vicky, protože jsi mi neřekl, že mi tady zbývá ještě jedna hračka. Utíkáš, viď? Jak máš někde o práci, tak utíkáš. To byste zbál k tomu náhodou přiblížit k té práci. Náhodou. Andulky rádi objevujou, takže nezapomeneme umístit jinak. Tady ten suprová prolejzačka, taky otřu, je tam jenom spodek, protože tady ze zhora dolů. Když umistujete bydílka jako takový, je vždycky suprový přemýšlet, kam je umistujete v té kleci, aby na to nepadaly bobky, protože nechcete to čistit tak často. A takže ty bídelka umistujeme tak, aby prostě nebyly nad sebou, nebyly vedle sebe, protože přemýšlím, že ta andulka kadí takhle, takže třeba budu mít bídelko tady, tohle, tak dám bídelko sem a mám jistotu, že budu padat tady, tady z toho bídelka sem a že mi to nepokadí, nebo je to tolik znečištění. Takže já si vyndám ty hračky, co jsem umyl, vyložím si je tady na zem, stejně to pak okolo zemi větřu, takže teďka chvilku uvidíte jenom moji palici, můžete se koukat na andulky. Já to tam stříhat nebudu, ať to uděláme v kuse. Budeme si to takhle povídat. Takže mám tady další hračku. Bydílko, to budu potřebovat hnedka. Vicky, kdyby se snudil, tady to tam přidělej. Takže bydílko. Houpačky umytý, krásně to jde dolů, jak je vařící voda. Já jsem do vody dal ocet. Jo, tady mají všechny hračky, všechno se to krásně umylo, pustilo to, nemusel jsem nic drbat. Tak, takže já nejdřív umeju ty bydílka. Jsou tady pěkně znečištěný od trusu, ale jak jsem řekl, horká voda, úplně suprově to jde dolů. Nemusíte nic drbat. Potřebujete hubičku, stačí hadr. Tady to všechno vám ušetří, když vezmete celou klec do, samozřejmě do sprchy. Nemusíte nic umývat, vezmete to proudem, namočíte to, čekáte to chvíli a pak to samo opadají ty bobky. Jenže já to takhle se mi nechce celý přenášet. Tak. Část kam. Tam jsou ty malý otvory, že tam člověk ani ruku nestrčí pomalu. Tady mají bydílko k jednomu. K jedný vlastně vaničce na krmení. Tak, otřeme to. Všechno otíráme ještě předtím, než budeme dělat ten sporek, protože by nám to padalo, padá nám to do té spodní části, že suproví, že vlastně to máme, budeme mít čistý a pak uděláme jenom sporek a máme vyřešeno. Takže umístím bydílko, dám jim ho jinak. Jsou zvyklí. Mám ho tady. Jo, mají ho stejně vysoko.
dotáhnu. Přemýšlím, že by to chtělo jedno bydýlko. Tam si doletěj, to je dobrý. Tam si doletěj. To bude trošku delší video, tak snad to někoho bude bavit. Mrkne na to. Mám tam zpátky ty bloky, že jsem to umístil vejš. Tady na těch blocích i rádi spějí, když jsou vysoko, a rádi je ožírají. No vy tady hezky děláte porotu, ale já bych potřeboval od vás pomoct. Byste mi ušetřili čas. Ušetřili byste mi klid od vás. No, umíte jenom mluvit. Jenom mlíč. To je vaše. Tak zavěsíme všechny ty hračky a houpačky. A přemýšlím, že tenhle sisel použiju z jedné strany na druhou jako takovou prolejzačku. Musím sehnat ještě jednu karabinku. Dělám jim to jinak, nebude to viset ze zhora nahoru a bude to dělat takový bydílko. A nebo jim to můžu, no já vám to pak ukážu v blízkosti, jak to myslím. Jak jsem to vymyslel. No, to je dobrý. Umístím hračky. Haleďte, já vám to teďka stopnu. Ať to tady zbytečně hodinu nenatáčím a ukážu si, vyčistím spodek, vyndám šuplíky, že jo, vysypu do koše, omeju ty plasty, dám nově a pak si ukážeme, jak jsem si tu klec předělal. Tak a takhle to ty smradi mají hotový už vybavený, už jenom dám vaničky, pití, jídlo a je to hotový. Mají to takový vzdušný, můžou se tam i proletět. Mají tam seřazený houpačky, protože spějí vzadu u zdi. A uvidíme teda, jestli budou spokojení. Vůbec mi teda nepomohli. Úplně jsou tady k ničemu, akorát k bordelu. Zmetci. Takže nezapomeňte čistit kleč pravidelně. Aspoň jednou týdně minimálně. Velký úklid jednou měsíčně, že ji třeba celou umejete. A jednou týdně vyměnit podestýlku, umýt to, co je pokaděný, umýt hračky, zkrátka udržovat je v čistotě. Jednou denně uklízet po nich, kam vlastně chodí lítat, a kde si hrajou, kde kaděj. A můžete to samozřejmě využít nějakou dezinfekci na to, co jsme si zmínili, F10 nebo Biokill, Trixie a tak dále a tak dále. Takže takhle vyčistíme klec a andulky jsou v čistým. Tak jo, tak se měj hezky a zatím ahoj.